赢呢，我操！Tak jsem nakonec v Číně, jsme na letišti v Pekinu. Let z Prahy nám trval něco málo přes 9 hodin. Ta cesta byla celkem snesitelná. Číňani asi nejsou ještě zatím tak zvyklí na létání a Číňanka vedle mě se poblila hned po vzletu a hned na to si začala objednávat, jaké jídlo si dá. Jsme vlastně dostali takový zajímavý menučka, docela tady to mají vymakaný, mají tady například tyhle ty věci. Docela užitečná věc, dáte tam svoje sluchátka a ne nějaký cizí, který třeba někdo měl před váma. Tak, teď nás ještě čeká 2hodinový let do jihu a pak už to bude v cejku, pak hotel a spání, protože dle pražského času je už asi 1 v noci a tady je teprve ráno, 6 ráno. Hlavně už, aby jsme tam byli. Tak jo, zatím vše, mějte se, čau. Security check po čínsku. Tady lidé přijíždí, tamhle je kamera, tady frajer kouká, jestli někdo nemá teplotu a je nemocný.现在，但是现在价格太高。优大酒店那个也感觉。银大街其实管理各方面不输那边，它就是那种。我感觉它那个建的好像哪里感觉压抑的。哎，对，就是它那个大厅不明亮，你知道吧？归根结底是大厅不够明亮，它用的都是。Tak, zdravím, už jsem v Číně, odpočatej, včera už jsem neměl sílu cokoliv dalšího natáčet, jenom jsem stihnul natočit takovou tu speciální kameru, kterou natáčejí přijíždějící a potom borec sleduje jenom, jestli nemáte horečku, teplotu, takže taková kontrola, že přijíždíte zdravé
do země. Jenom mě trochu překvapilo, že to byl takový vnitrostátní let a ne mezinárodní let, kterým jsme přijeli do Pekinu. Pak jsem ještě natočil tu security check, ten byl docela brutální, stihl jsem jenom natočit tu frontu, ale po té frontě prošli jsme detektorem kovů a tam nás strašně prohlíželi každý centimetr, osahali v oblasti ponožek, pásů, kapuci, úplně všechno. Prej je to spojeno nějak s tím, že před léty tam nějaká muslimka se snažila spálit letadlo, když byly nějaký protesty jejich muslimské a jedno letadlo malém zhořelo ve vzduchu nad Pekinem. Od té doby jsou brutální check-iny, takže teda kontroly. Teď se nacházím v obchodním centru města Yiwu. Je to obrovská budova, několika patrová, jsou tady 6 budov, v podstatě samý velký obchod. My jsme v sekci Elektra, která mě zajímá nejvíc teda. Už jsem tady prošel asi 2 hodiny a prošel jsem jenom půlku patra, protože je to strašně moc. Tak jdeme dál, já vám ukážu, jak to tady víceméně vypadá. Předtím jsme chodili s agentem, kterým vlastně jsou to Číňani, který mluví vaším jazykem nebo anglicky. Stačí jim říct, jenom vybrat nějaký model, oni ho nafotí z kódy a potom máte jakýsi katalog vámi vybraných produktů, protože ono je tady toho všeho moc, takže jenom co potom vyberete, oni vám z toho udělají Excel tabulku s fotkama, s cenama a vy už potom se tím nějak řídíte a objednáváte. Jdeme na to. Máme powerbanky všeho druhu s solárním nabíjením. Tohle bude nějaký, já nevím, jestli je to iPhone nebo powerbank v podobě iPhoneu. Tamhle máme sluchátka a tady nějaký kontaktní info. Jestli vás bude zajímat, můžete tady nakoupit. Dost těch věcí, co se tady prodává, to jsou padělky, i když některé jsou padělky padělků, takže méně kvalitní padělky. Třeba nevím, co bych tady ukázal, ale tohle například to je něco podobného, co dělá PowerSeed. Pak no, tohle je powerbank, takže bez značky. A tady je Samsung, samozřejmě, že tohle to Samsung nedělá, ale oni si myslí, že jo. No. A potom selfie tyče, to už je klasika. Klasika žánru, kterou už nikdo nekupuje. Nabíječky různého druhu. Všechny nabíječky, co tady jsou na iPhone, ty nefungují. Tady máme pouzdní trh. Tady máme sportovní kamery, autokamery, sluchátka, notebooky dokonce, nabíječky zase. Powerbanky, nějaké notebooky čínský. Jdeme dál. Rámečky. Digitální samozřejmě. Co máme dole? Tam jsem ještě nebyl. Tohle jsou čaje, myslím. Jinak tenhle obchodní prostor třeba, nebo každý obchodní prostor tady stojí od 10 000 $. Měsíčně.
se nacházím v jiném oddělení kuchyň. Tady vidíte za mnou nože a všechno možné. Vypočítali jsme, že kdybych tady měl strávit byť jenom 3 minuty v každém obchodě, 8 hodin denně, tak bych odsaď odešel nejdřív za rok. Tak si to představte. Okay, stop. Very beautiful. A kde je to sklo? Tady. Tomu se říká čínská kvalita. Mohlo to někoho zabít. Tak je to další den a rozhodl jsem se vyrazit do ulic. A tady to máte. V podstatě, když jdete takhle po ulici a vidíte takové krámky, o kterých byste si řekli, že to jsou normální krámky, nejsou. To všechno jsou velkoobchody. Větší část města, to je prostě velkoobchody s něčím. Pravděpodobně mají i nějaký ten svůj e-shop na AliExpress, Alibaba. Prodávají naprosto všechno. A tahle čtvrt je spíš taková na hadry. Tamhle jsou nějaký obchody z hadry. Hodně padělků na Abercrombie & Fitch, teď to letí. Nějaký Adidasy a tak dále. Hodně, spousta chyb. Já jsem se hodně divil, přemýšlel, odkud je tady ve městě takový obrovský smrad, a to bude tím, že tady je spousta Arabů. Takže tak, jdeme dál. Tady se třeba přímo vyrábí. Tady frajer pracuje. Před chvíli tam ještě něco dělal. Vidíte stroje. Tady jsou takové cestičky pro kola, ale většinou na tom se parkuje. Tady zrovna ne, ale tam opodál to vidíte. Další stroje, velkoobchod, další velkoobchod, tady se něco vyrábí. Další velkoobchod, tady se něco mění, tady se vyrábí něco ze dřeva. A tohle všechno je takhle na ulici. Kde se tam něco vyrobilo. Čerstvě vyrobené. Tak. A nějaký vnitroblok. Takhle se parkuje na cestičce pro kola. Tohle bude jediná budova v téhle čtvrti, která má ten styl starý. Všechno ostatní vypadá takhle, nebo takhle, nebo takhle. To je klasika. Teď jsem došel až k čínské nemocnici. Ale to tady vypadá. Doktory, pacienti, sanitky venku. Tady čekací hala a lidé na kapačkách. Když se přiotrávíte, tak pravděpodobně skončíte na kapačce. A my jdeme dál.
Další velký obchod s nábytkem. Dostal jsem se na další trh, kde se prodávají hadry, sejfy, křesla, sedačky, tohle třeba se prodává hodně v IKEA, v makrech a tak dále, postele. Tohle všechno se vyrábí tady za městem. Tady jsou skoro nejky. Teď jsem v téhle čtvrti, která vypadá dost obydleně, ale jak vidíte, všechna okna jsou zamřížované. Tamhle ne. No tady úplně všude. Asi se tady bude hodně krást. Tady máme lékárnu a hned vedle je automat, kde se můžete koupit jak kondomy třeba, další kraviny, ale i těhotenské testy, teploměry, no, všechno možné. Teď jsem byl vybrat peníze, je tady taková budka, jestli vidíte za mnou, a tam je bankomat, tam se dostanete a ona se zamkne. Potom, co se zamkne, vybíráte peníze a pak musíte zmáčknout tlačítko a ono se elektricky odemkne. Takže asi se tady hodně kradlo nebo něco, ale... A takhle jsou všechny bankomaty. Tady máme zajímavé boty. Vypadá to jak Prada, ale je tady sport. Linkin Park, kde byste chtěli. Mimochodem, ty ceny nejsou moc nízké. Vynásobte to 4 a vyjde vás cena v korunách. Tak tady je originální Prada, která stojí 488 a potom originální Sport Dongguan Hui za stejnou cenu jako originální Prada. Takže udělejte si obrázek. Tam vzadu stojí za mnou paní, takže nebudu moc natáčet, ale je tam Nike. Něco jako Nike, je tam značka Nike, ale je to Nike. Teď jsem v ulici, kde se normálně dá zajít na shopping. A v některých obchodech jsem byl, třeba v tamhletom s botama. To je video zvlášť. A musím říct, že ty ceny jsou vyšší jak v České republice. Navíc prodávají nekvalitní čínské zboží, padělky za ceny vyšší, jak jsou v České republice. Třeba tamhle v tom obchodě boty Nike stojí nějakých 1000 korun, je to padělek, takže 300 korun maximálně bych za to dal. A podobně je to tady skoro všude. Byl jsem tamhle v obchodě, podívat se na džiny, vypadají dobře, ale za 1500 korun Bůh ví jaká značka, nějaký Guangdong něco. Takže Čína vůbec není levná. Takhle se nabíjí elektrický skútr. Asi tamhle někde bydlí. Kabel. Tam je zásuvka. Jsme teď na parkovišti před obydleným domem. A chci tady ukázat, jaký auta má prostý čínský lid. Tak se na to podíváme. Jo, Nissan, Hyundai, Kia, Volkswageny. Tamhle je C-čko, celkem nový. Tamhle Lexus, tuším. Je.
Volkswagen, nějaký čínský fake, taky, ale tohle je Toyota. Nová X5, Audina, tamhle je Jeep, tamhle je ještě Q8 nějaká, Ečkový Mercedes, Hyundai, nový Passat CC. Hele, takže vůbec nejsou na tom špatně, aspoň podle těch aut, tamhle je Buick. A na cestách tamhle Cayenne, takže tady je další Cayenne. Ale vůbec se nemají špatně. Vzpomínáte si na ty obrázky, co nám ukazovali na cestománii, jak jezdí na kolech, milion skútrů. Skútry mají jenom elektrické. Slyšíte to? Právě, že neslyšíte. Elektrika. Elektrika. Nová X5. Mazec. Já jsem si myslel, že přijedu a budu tady bílej člověk s valutou. Budu tady za Boha. Pokud existuje nějaký bůh chudoby, tak to jsem já. Další auto. Zatoulal jsem do obchodního centra. Venku byly obrovské billboardy, pojďte k nám, v čínštině, různé reklamy a tak. Vešel jsem dovnitř a je to tady úplně upuštěný. Je 4 hodin, 3. patro, prvních 5 pater jsou obchodní prostory, to je naprosto mrtvý. A to bude tím, že jednak letos, nebo za poslední rok, Čína nemá ekonomický růst. Ona stojí na místě, tápe. Je to způsobeno tím, že předtím každý rok rostly víc a víc v desítkách procent. A v současné době tato situace vlastně vystřelila i ceny zaměstnanců, ceny bydlení, ceny všeho. Teď už Číňan nechce dělat za $300. Průměrní platy už jsou na úrovni $600 a víc. Pro někoho, kdo umí anglicky, je to přes $1000 a tak dále a tak dále. Takže nemohli na to reagovat, museli zvýšit cenu a tím vlastně, že jejich cena není zas tak konkurenceschopná, nemají další ekonomický růst. No a další věc je ekonomická krize v Rusku nebo ve všech zemích bývalého Sovětského svazu, kam doléhají sankce a další konflikty. Teď se tam vozí 1/10 toho, co se vozilo předtím. No, smutný a jdeme dál. Narazil jsem na místní trh. Jdeme se podívat. Co je tohle? Celé kachny. Snažíme. Slovo
obrovskou chobotnici. Tohle všechno žerou. Železnictví. Podíváme se na všechno. Povdivu, tady nic nesmrdí. To už je méně zajímavá sekce. To jsou obrovské vejce. Dnes letíme do Guangzhou a teď jsme na letišti v Yiwu. Takhle vypadají letová hala, celkem malá. Na to, že to je 2milionové město. Tamhle druhý konec, asi stejné velikosti prostor je na druhé straně, kde vlastně přicházíte a děláte check-in. Letíme.